Sedmička. A teďka tady mám Julinku Votrubovou. Votrubovou, promiň. Šestý čas. Zase Julinka Edelmanová. Blahopřeju. Šestka. Tak, pětka, Pepino a Esterka Edelmanová. Čtyřku si odváží Kačka Šimková a Gotika. Tak já trošku přibrzdím. Tak a jdeme na trojku. To třeba Mexičan a Kačka Hrachová. Dvojka je Terka Otová a Pepino. No a jednička Barča Mouhlisová Mexičan. Všem blahopřejeme a já si myslím, že tady ta premiéra velkých závodů si zaslouží opravdu velký potlesk, protože to jeli poprvé. Poprvé skákali, museli vědět kudy kam a já si myslím, že byl hodně statečný. Takže pro děti to byla obrovská zkušenost.